Takže ahoj všichni, vítáme vás u nového videa. Ano, uvádíme video ve výtahu. A dnešní vlog bude vlog ze závodu. Hej! My jsme dneska uvádili ten kod. Takže tak. Tak my jsme právě teď dorazili do stáje. A máme jenom 8 minut na to tady jako něco províst, než začneme nakládat. A jo. Tady máme zapletené fabulku, tady na toho ovko vidí, tady ještě dne. Fabulky? Jo, taky a tady máme halkouška zapleteného. Jemu taky dostala. Tak tady máme pana závodního Haga v jeho nový závodní odpoce, která mu je trošku teda větší, ale to nevadí. A je takový rozplinkanej. Je ti 17. Musíš vyhrát, musíš Aničce pomoct. Chápeš to? Pomoz Aničce. Jo, ty to zvládneš. Anička. Hlavu v obráceně, kluk doleva. Už jsme naložili, dopadlo to vcelku dobře, ani jsme nečekali, že tak jako v pohodě půjdou a bude nám to trvat takovou chvíli. Dobrý, si nastřenout. A budeme tam za chvilku, jelikož čísevice jsou od nás kousíček, tak se chvilku ozveme. Teď si vyjde jak pán. Dobře, no, přijeli jsme, teď tady nějak tak holky jdou držet koně, my se jdeme zeptat na box, košní koně se pasou a... Košní koně se pasou? Koně se pasou. My jsme teď dorazili na závody. Tady koně se pasou. Tady je pasoucí Bambulous, tamhle je pasoucí Hagoušek, který ho drží Monča. A nám odjelo auto, a aby jsme tady teď koníky nemuseli držet, tak já si jdu teď zeptat na boxík, protože jsme tady fakt hodně brzo. A jdu se to na boxík, abychom tam mohli dát aspoň jednoho z našich fešáků. Co vy oští? Protože on tam to, že jo, on si tam... Čekaj, kamaráde. Čekaj, koně. Tak my jsme takhle Hakouška dali do boxu, protože se nám tady nechce celý závody držet dva koně, vzhledem k tomu, že máme auto. A Hakoušek je strašně v nervu a hodil tady pěknou srajdu. Tak právě teď tady stojíme Fabínka, trošku jsme nestíhali, protože jsme zapomněli papíry doma, takže se pro ní táta musel vracet a odvezl nám věci. Přijel Jirka už, ten je tady taky. A Fabínka je strašně roztomiloučkej a já jsem strašně v nervu. Teda já už mám taky sáčko na sobě, nový, co jsem vám ukazovala v holu. A držte mi palce, protože já... A dobře, vítej se. Já jsem strašně v nervu. Máme nastrojenýho Fabínka a... Děkuji mému týmu za přípravu, mezi tím, co já jsem se taky převlíkala. Anička si právě obešla parkour, vůbec nikdo jde, a jde nasedat a opracovávat tady Fabunku. Bič! Nerozjetej. Tak uvidíme a samozřejmě vám všechno natočím. Thank you.
Tak, my teď nastrojem Haga, rychle jsme sem dali sedlo z Fabulita a Kamaši, aby jsme to mohli dát Hagouškovi. Je tady teda ustájený už docela dlouho a za chvilku jdeme na oprácku. Už mám odjetý dva závody ze tří. A bohužel v obou dvou závodech jsem schytala 10 trestných bodů a vždycky kvůli mojí blbosti. Protože s Fabuletem jsem omylem projela startem a pak jsem si ještě udělala kruh, abych měla dobrý nájezd na první skok. A s Hagouškem jsem se v parkouru ztratila, takže jsem si taky udělala kruh. A jsem úplně blbá, jinak hoši šli úplně úžasně. A my jsme byli totiž ve strašném časovém presu. A já jsem vůbec nestihla s Hagouškem opracovat, takže moje opracování vypadalo, takže jsem nasedla na koně, Mika mi ho opakovala ještě předtím a já jsem si jednou obklusala opracoviště, pak jsem si asi dvakrát obcválala opracoviště, skočila jsem si jeden kolmák a šla jsem do kolbiště, takže to bylo fakt takový extrémně adrenalinový. No, tak já se dokoukám vlastně, jak jsem to zajela. Anička brečí. Bolí mě noha. A já chci jít taky závody. Anička šla právě na prohlídku parkouru a my tady sedíme, Monča krokuje. A tentokrát už je všechno v klidu a žádný spěchy. Má čas, jede až 20. Jo, to jo, to do. Tak my máme po závodech už a vzhledem k tomu, že ta stáje, ve které byly závody, tamhle, tak je strašně blízko té naší stáje, je to asi jenom 6 km a my jdeme zpátky po svých a Mika jede ve sedla, protože prostě jsme sebou měli jenom moje sedlo. Ale prostě pohodlí, jsem zabalil nádherce, dobrý. Podél lesa. Náhodou jsme si teď přesprávili cestu. Náhodou, protože jsme řekli, hele, půjdeme tudy a ono nás to dostane přesně tam, kam potřebujeme. Až takhle jsme si projeli rally pro čtyřkolky. No. A vedle nás je les, který vypadá, že za chvilku spadne, protože fakt strašně fouká. Jako ne, tak proto vloguju. A máme tady moc krásné panoráma. Kdyby chtěla sedlo, jedeme rychleji. Jo, tady bychom si krenkla krále. Můžeme zkusit. Jo, jinak nedivte se, že ty bobíky vypadají tak, jak vypadají, jo, ale já jsem je pletla včera nějak po obědě, takže už jsou takový dost deformovaný. Takže, my teď se nacházíme v městečku, které se jmenuje Bojov.
Tak on jsme tady byli, jsme museli projít jednou stájí, která tady je a teda byla i moc hezká. A potkala jsem tam jednu svoji starou známou. A teď v podstatě už jsme na místě, kde jezdíme každý úterý na výšťku, protože prostě úterý máme výšťkový, takže teď už moc dobře víme, kde jsme a už není žádná šance, kde bychom se mohli ztratit. Což je super. Šlapeme. Jo? To je dobře. Takže konečně jsme dorazili domů. A fakt se těším, až slezu, protože mě strašně bolí kolínka a mi se strašně bolí zadek. Jinak teda, když už teda dneska točíme ten vlog, tak bych se s váma chtěla podělit o to, co se teďkon děje se Sagarem. Jeho holky se tady hádají a jezdí tady traktor, takže vůbec nevím, jestli mě slyšíte. Ale zjistili jsme, že Sagar má strašný problém v hubě s tím, že prostě nemůže mít udidlo, takže jsme na něm zašli jezdit jenom na parelce a je to strašně hodný koníček. Jak nalézáme na Sagara? Začali jsme se Sagarem taky hodně pracovat ze země a učit ho různý cirkusový kousky a tohle je něco, co mu jde asi úplně zatím nejvíc. Tak. To nejde vidět ze země, ne? Ale jo, jde. Chvilky před startem. Tak tě jako pustí ze zhora radši, jo. Tak si šupni víc dopředu. Mám hovno. A já to nemám hlavu. Andulo, nebuď na tom telefonu aspoň chvilku. Aspoň minutu věnuj mýmu telefonu. A řekni, tak díky! Že jste mě podpořili a čus! To jsem velaž! Tak jak můžete vidět, že jsou jenom debilní, nejsou normálně chytrý, normálně jsou debilnější ještě víc. Au, hej, musím jít domů! Tak to byla naše snaha o to natočit ukončení videa. Jenomže tohleto ukončování jsme natáčeli tak dlouho, že holky už museli jet, protože Anička si u Miky nechala nějaký věci a dojela pro ně mamka. Takže tímhle tím bych chtěla ukončit tohleto video. Abych předešla častým dotazům, tak jsem jela s Fabulitem 70 cm a s Hagem 80-90 cm. Závody byly v Čísavicích. A já mám teda ze závodu strašnou radost, i když prostě jsem se neumístila na ani jednom tom závodu, ale prostě kluci fakt šlapali pěkně a já jsem akorát úplně blbá, no? Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Všechny potřebné odkazy znáte, to najdete dole v popisku videa, na většinou teda na Instagram, kde doporučuju teda nás odebírat. A uvidíme se zas někdy příště, no? A ještě jsem chtěla moc poděkovat holkám, jakože Aničce, Mice a Monče, plus Jirkovi a mýmu tátovi za to, že mi strašně pomáhali dneska na těch závodech a bez nich bych byla úplně vyřízená, si myslím. Tak se mějte krásně a pa pa!